Mě potěšilo vlastně, jako k nevěře mají přístup lidi ve Vile. Mm-hmm. To všichni automaticky odsoudili. Mm-hmm. To za mě je to vlastně jako super. Že nevěra je volba. Nevěra je volba a když si někdo zvolí nevěru, tak prostě je to odsouzení hodný. To je prostě, to není jako náhodou, že se to stane, prostě to je volba každého z nás. To prostě jako... neupadneš na něčí pusu. Přesně, nebo na něco jiného. Nebo já jsem právě nechtěla být prostá. Něco jiného, prostě jako omylem se to nikdy nestane. Prostě je to volba každého z nás.